Od mého posledního YouTubeového videa se to hodně změnilo a ve schránce se mi množí stále více otázek o tom, kam půjdeme dál. Pojďme se na to dnes podívat. Než se podíváme na grafy, chtěl bych jenom oznámit, že jsem v tuto chvíli trošku rebrandoval design svého Twitteru, YouTube a Patreonu. A ten důvod je velmi jednoduchý. Stavím to všechno kolem, kolem své osoby, vzhledem k tomu, že CryptoManday doména je, byla bohužel už registrovaná, což jsem si samozřejmě předem neověřil. To znamená, i, i, tento, i tento YouTube kanál budu velmi brzo měnit jeho název místo CryptoManday na mé jméno, tedy Jiří Přibyl. Nicméně CryptoManday show to stále zůstane, akorát na YouTube budu vystupovat tedy pod svým jménem, to znamená i kanál velmi brzo najdete pod mým jménem. To znamená, toto je vše, co jsem chtěl takto na úvod říct a nyní už pojďme ke grafům. 5.7.2022, 7. 2022, tedy před 15 dny, jsem vydal své poslední YouTube video, kde jsem ukazoval tento graf a na kterém, na jehož jakoby základě jsem tvrdil to, že se v tuto chvíli nacházíme v situaci, kde je asymetrický risk reward pro Bitcoin jako takový. A co znamená asymetrický risk-reward? V případě, že nějakým způsobem dlouhodobě věříte v Bitcoin, v krypto, Bitcoin technologii a tak dál, velmi pravděpodobně očekávám, že věříte tomu, že se jeho cena dostane ještě někdy v budoucnu na all-time high. To znamená, v tomto místě, kde jsme byli po takzka 75% dumpu z all-time highs a retestovali jsme all-time highs z minulého bullrunu, tedy z roku 2017, jsem tvrdil to, že v tuto chvíli jsou vlastně před námi jenom dvě potenciální možnosti ve chvíli, kdy jsme dlouhodobým investorem. A dlouhodobým investorem znamená tři a více let. V tu chvíli jsou možnosti následující. Buď Bitcoin jako to technologie naprosto selže a my přijdeme o, své, o všechny své peníze, protože spadneme na nulu, anebo naopak Bitcoin jako technologie samozřejmě bude a nějakým způsobem a využívána i v budoucnosti a možná i více masově využívána a v tu chvíli my spekulujeme na to, že jeho cena poroste a že se dostane zpátky minimálně na své all time high. V tuto chvíli tzv. risk reward ratio, to znamená riskuji nějakou částku, ale potenciální zisk mám 2,6 krát větší v tuto chvíli, když nakupuju nyní, než když jsem v na absolutním FOMu nakupoval na úplném topu na 69 tisících, kdy každý křičel, že jdeme na 100 tisíc. Proto jsem tedy v minulém videu řekl, že ve chvíli, kdy tento graf vydampoval 75% ze svého all time high, je vhodná chvíle na nakupování a spekulaci na potenciální vývoj v případě toho, že není váš investiční horizont jeden týden, ale váš investiční horizont je v rámci několika let, protože nalejme si čistého vína ve chvíli, kdy je váš investiční horizont 3, 4, 5 let a jste schopni strojnásobit svou investici za tuto dobu, za mě je to velmi pěkný výsledek a proto jsem mi natáčel toto video. Samozřejmě jsem v zápětí na natočení tohoto videa slíznul vlnu hejtu, jako to bývá vždy. Bylo tomu tak, i když jsem říkal ve chvíli, kdy jsme ztratili vlastně toto předchozí háje a vrátili jsme se zpět do range a já jsem tvrdil, že půjdeme pod 28 000 dolarů. Stejný hejt jsem slízával celou tu dobu dolů, protože samozřejmě každý chtěl vidět cenu svého oblíbeného bitcoinu, která jede nahoru. Nicméně nestalo se tak a v tuto chvíli zase všichni naopak přepnuli ten bias a začali si říkat, půjdeme dolů, půjdeme dolů. A Jirka začal tvrdit, že je vhodná chvíle na nákup. To znamená, dostal jsem se opět do těch kleští a opět jsem jakoby si slíznul a slíznul ten hej, ale to samozřejmě je v pořádku, každý má svůj názor a já, já jsem s tím naprosto, naprosto ok. Nicméně, jakmile se cena začala pohybovat ve směru, který jsem odhadoval, začalo se mi ve schránce množit spousta dotazů, kam půjdeme dál. Já proto dnes ukážu jeden velmi jednoduchý graf na velmi vysokém timeframeu, protože si naprosto upřímně a z celého srdce myslím, že vysoký timeframe je něco, na co byste měli koukat všichni, nekoukat na timeframey minutové, hodinové a tak dále, ale opravdu byste se měli rozhodovat podle týdenních timeframeů v případě, že nejste řekněme day traders. Nyní koukáme na graf, který jsem ukazoval přímo v tom YouTubeovém videu, to znamená, natáčel jsem ho zhruba někde zde, kde vidíte, že jsme tedy zaznamenali úplné dno, to úplné dno bylo tedy retest této, tohoto weekly supportu plus předchozího all time high, s tím, že tady bylo tedy to video zveřejněno, že větší potenciál a asymetrický risk reward je v tuto chvíli směrem nahoru. Po několika dnech až týdnech konsolidací jsme v tuto chvíli breakoutovali naší range a aktuálně jsme někde na úrovni 24 000 dolarů. A nyní tedy k té, k té otázce, Jirko, kam půjdeme dál, jakým způsobem manažovat svoje riziko v tento okamžik. Co můžeme od toho grafu očekávat? Jak já už jsem tady na tom grafu připravil, to znamená, používám stále stejný graf, aktuálně vidím retest předchozího all time high, to je tato tečkovaná čára, retest předchozího weekly supportu, to je tedy ta žlutá čára a aktuálně mám zaznačenou range, která byla vytvořena první pozitivní svíčkou po tomto brutálním dampování. Pozitivní svíčka u mě je bílá, protože mám trošku jiné barevné nastavení, ale v klasickém nastavení je to prostě první zelená výkly svíčka po tom brutálním dampu, který, který tedy uh, přišel z vlastně z úrovně 48 000 dolarů. Stejně tak první, výkly, uh, první výkly, pozitivní svíčka po tomto dampu taktéž fungovala velmi dobře, a proto stejná logika byla použita i zde. Jak vidíte, v rámci několika posledních týdnů jsme tedy konsolidovali v range, kterou vytvořila tato týdenní svíčka. Nicméně dnes, respektive včera, jsme, tento, jsme tuto range breakoutovali, vypumpovali jsme nahoru na velmi vysokém volumu. Tady na té burze ten volum neuvidíte, protože já aktuálně to ukazuji na Bitstempu, abych si nerozbil grafy na jiných burzách. Nicméně na ostatních burzách, jako je Binance, Bybit, FTX, byste viděli vysoký volum pro breakout jako takový. A proto v tuto chvíli je pro nás ta situace velmi jednoduchá. Jak vidíte, z původních 30 tisíc my jsme dampovali velmi rychle bez jakýchkoliv zastávek na týdenních svíčkách a proto i protipohyb směrem nahoru může být velmi rychlý, protože v tuto chvíli tomu říkáme nějaká inefficiency. To znamená, je to nějaká neefektivnost těch daných svíček, je to velmi rychlý dump. Ve chvíli, kdy velmi rychle dampujeme, nevytváříme žádné rezistence, které je nutné překonávat při, při cestě zpátky nahoru a proto velmi často i ten protipohyb bývá velmi rychlý. Vzhledem k tomu, že v dnešním videu budeme koukat pouze na tedy týdenní time frame, to znamená koukáme před sebou pouze na týdenní svíčky, je ta situace pro nás velmi jednoduchá. V tuto chvíli jsme breakoutovali naši range na vysokém voliumu a proto nemáme důvod pochybovat o tom, že cesta nahoru by měla v tuto chvíli dál pokračovat. Kdy pokračovat nebude? Ve chvíli, kdy nyní se začne výrazně do této svíčky prodávat a tato svíčka by nás vrátila zpátky do této range, v tu chvíli je samozřejmě veliký problém a pokračujeme velmi pravděpodobně dál dolů pro likviditu pod tímto lou, případně na mantli svíčku na úrovni 13 880 dolarů. To znamená, toto by pro nás byla ta velmi negativní situace, kdyby nyní se do této svíčky začalo shortovat, poté v tu chvíli je to failed breakout, je to samozřejmě past nabíky a v tu chvíli samozřejmě následuje pokračování Trendu směrem dolů na těch 14 000 dolarů. Nicméně, dokud se toto nestane, stále je pro nás větší pravděpodobnost, že si půjdeme pro likviditu směrem nahoru, a první rezistence na týdenní úrovni je pro nás tato výkly rezistence na úrovni 29 888 dolarů. To je tedy tato žlutá rezistence. To znamená, v tuto chvíli já vám doporučuji: nekoukejte na nízký timeframe, nesnažte se skalpovat každý pětiminutový pohyb, zapněte si pouze týdenní graf a na tomto týdenním grafu můžete aktivně rozhodovat to, jakým způsobem budete dál ovlivňovat svoje investice nebo svoje trady. Tímto videem rozhodně nechci říct, že teď je vhodná situace k nákupu. Teď rozhodně není vhodná situace k nákupu, protože cesta dolů na invalidaci vašeho potenciálního tradu je extrémně vzdálená a v tuto chvíli tedy byste neotevídali trade s dobrým risk reward ratio. To znamená v tuto chvíli za mě určitě nenakupovat. Na druhou stranu, jestli jste v pozici od mého posledního videa, já nevidím důvod uzavírat tu pozici do té doby, než buď budeme tedy odmítnuti a vráceni zpátky do range, a nebo než se dostaneme na následující rezistenci, která je na úrovni 29 888 dolarů. Toto je samozřejmě pouze informace pro ty, kteří investují dlouhodobě, nikoli pro ty, kteří otevírali longovou pozici včera a tak dál, samozřejmě mohou být velmi brzo vystopováni. To znamená, v tuto chvíli z perspektivy týdenního grafu jediné, co máme aktuálně nad sebou, je rezistence na úrovni 29 888 dolarů. Pod námi ve chvíli, kdy se vrátíme zpátky do range, je to poté tedy invalidace toho tradu a samozřejmě zavření tradu, prodání spotových pozic, případně shortování směrem k tomuto low na úrovni někde 17 400 dolarů a následně k mantli supportu na úrovni 13 880 dolarů. Tak to velmi jednoduše za mě lze na ten graf koukat a tak to velmi jednoduše si myslím, že by teď na ten graf měl koukat naprosto každý. Já doufám, že vám toto video dalo nějakou perspektivu a pomohlo vám Získat další informace k tomu, abyste se mohli sami velmi efektivně rozhodovat a nemuseli jste poslouchat názory ostatních, kteří v tuto chvíli velmi pravděpodobně už chytají FOMO, to znamená tedy Fear of Missing Out. A v tuto chvíli, jestli ještě neměli nakoupeno, přemýšlí velmi pravděpodobně na nad tím, že by naskákali do tradeů samotných. V tuto chvíli moje skupina už začíná. Začíná vystupovat ze svých longových pozic, ze svých pákových pozic, začínáme brát profity od tohoto místa, protože v tuto chvíli si myslím, že to je velmi dobré místo na, zača na počátek take profitování s následným, finálním, ultimátním cílem 30 000 dolarů na Bitcoinu, potenciálních 2200 dolarů na Ethereum. To je pro, a, pro vás a pro dnešek vše. Já doufám, že vám toto video dalo nějaké potřebné informace a jestli ano, tak vás poprosím, abyste ho olajkovali a pomohli mi s engagementem na YouTube. Díky moc, mějte se moc hezky a vidíme se u příštího videa. Ahoj!